místo. Přichází krásný a jistě velmi věrný Petr Poláček. I never knew I had a dream till that dream was you. When I look into your eyes, the sky's different blue. Cross my heart, I will know the ties. If I try, you may believe, but you believe my lies. Thank you for loving me, for being my eyes. When I couldn't see for burning my lips, when I couldn't breathe, thank you for loving me. You pick me up and I fall down. You're intervening for me, got me higher. You got me scanning. Petr Poláček dospíval, schýlil, sklidil, fantastický úspěch. Teď na mě z vás bude velká hvězda. Komu jste to zpíval, tu krásnou písničku? Tuhle písničku jsem chtěl věnovat mojí mámě, protože se to jmenuje Děkuji ti, že mě miluješ. A je to pro ní. A je to pravda. Díky. A s tím maminka miluje. Maminky jsou nejlepší ženský na světě, že jo? Určitě. Petře, byl jste mazánek? Nebo jste ještě? No, spíš jsem byl. ještě mám dvě sestry. Tak ty u maminky na tom bylo o něco hůř, že? O něco hůř. Musíte si i vybrat potom takovou ženu, která vás taky bude hýčka dopatrovat, aby pokračovala v té šlépě jejich maminky, aby šla napřed na výchovu k mamince, jak s váma zacházet, aby to neskazila, že jo? Jo, snad se nějaká najde. Snad se nějaká, není ještě? Jo, byla, ale teď už není. To je také osud, ale on je široký výběr, že jo, taky a celý Určitě. Život před náma a nesmíme se uvázat hned na nějakou potřeštěnou, pošetilou osobu, která si myslí, že nás uloví, že jo. My jsme drahý kameni, že jo, musíme dělat nějaký fór, že jo, a potom ženských je víc, že jo, takže my to máme strašně těžký na tom světě. Petře, co děláte? Já jsem klempíř pro leteckou výrobu. Pro leteckou výrobu. Odkud jste? Já jsem z Neratovic. A hlídá vás maminka, pouští vám, máte vycházky nebo? Mám vycházky. Jo, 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 jo. A v kolik se musíte vrátit domů? Záleží na tom. Na čem? Na tom, co se zrovna děje. Aha. Takže maminka to je poklad. U ní to projde vždycky, jo? Dá se říct, že jo. Dá se říct, mazánek. Petře, muzika vás baví, jaká? Já miluju rockovou muziku, což jsou Bon Jovi a něco podobného. Sám hrajete? Trochu. Hraju na kytaru trošku. Kytara, dobře. Sportovec nejste?
Byl jsem, ale teď už nejsem. Takže to je nádherný. Já vám přeju, aby se vám všechno splnilo, co chcete, protože tuším, děkuju, že chcete zpívat. Určitě. Petr Poláček. Líbil se vám, Petre? To líbil. Dobrý, že jo? Ano, takhle vy vždycky první, takhle tajně budete bodovat. Pavlíku, neslob si na mě, ten kluk byl ohromnej. Že jo? Ohromnej. A to jsem normální. Takže já říkám, ten kluk, ne, prosím vás, já bych chtěl, kdybyste viděli, co Čárka tady za tím pultem dělala, jo? Řekni, jsem řekni. Jsem nudný heterosexuál, jak říká Čárka, ale já bych chtěl vzkázat všem těm, kteří dělají nové hvězdy, že tohle, to je fantastický a posledních pár let se vám to nedařilo, tak si podívejte a vzpomeňte si na Petra. Byl ohromnej, já mu dávám 7. Tak, kdy bylo 5, mu dám víc. Ale tak já jsem like, já budu hodnotit tak, jako že mě... Like v muzice, víš? Jo, tak dobře. Takže já akorát můžu říct, že měl neskutečně krásně chraplavě sametový hlas. Navíc, když jsem se na něj dívala, novodobý Romeo, což znamená, že jako citlivost, chápavost a nevinnost ve tváři. A upřímně řečeno, já si myslím, že kdyby byl nový casting na Titanic, tak se může jít DiCaprio zahrabat. Jo, já dávám 7. Ono už není moc co dodat. To byl výkon skutečně suverénní, jaksi výkon s porozuměním. Musím samozřejmě dát taky sebe. Petr Poláček, pozatím získává 21 bodů.